Já myslím, že budeš, až tohle všecko skončí. Myslím, že budeš celkem spokojený parchant. Ale jde o to, Buči, teď jsi celkem dobrý. Je to tvrdý, ale tvý schopnosti nejsou věčný. Tví dny už pomalu končej. To je ten podělaný život. S tím se budeš muset, bejku, holt nějak smířit. Víš, tahle branže je narvaná naivníma kreténama, co si myslej, že budou věkem zrát jako víno. Jenže víno se změní na ocet. I tvý? Pokud si myslíš, že tvý bude lepší, tak nebude. Navíc, Buči, kolik si myslíš, že máš před sebou ještě zápasů? 2. Boxeři nepořádají ligu veteránů. Byl jsi už u špice. Ale ne na ní. A jestli jsi na ní chtěl, měl jsi to udělat dřív. Dáš na mě. Vypadá to tak. Při zápase možná ucítíš slabý píchání. To si s tebou zahrává pícha. Ser na píchu. Pícha jen bolí. Nikdy nepomáhá. Spolkni to svinstvo. Protože až se za rok budeš válet v Karibiku, tak si řekneš, Marcellus Wallace měl pravdu. V tom není problém, pane Wallace. V pátém kole budeš na prdel. Opakuj. V pátým jdu na prdel. Vincent Vega, náš člověk z Amsterdamu, Jules Winfield, náš člověk z Inglewoodu, tak pojďte dál, kluci. Sakra, nekře, kde jsi vzal ty hadry? Ani to nechtějí vidět.